Ahojky všem, opět vás zdravím u dalšího videjka, který bych chtěla věnovat takovému základnímu protažení nebo takovému stretchingu, který byste měli dodržet při každém cvičení, ať cvičíte s kýmkoliv, ať třeba chodíte běhat, nebo si zajdete na brusle třeba i s prckem. Takže byste se vždycky měli před tím cvičením jenom tak jako lehce nastartovat, ale hlavně po cvičení protáhnout, aby vás třeba ty svalíky tolik nebolely, aby nebyly tolik namožený a abyste si třeba někde něco zbytečně nezablokovali. Já vám ukážu takovou kratičkou sestavičku, takhle ve stoje, že nepotřebujete žádnou podložku, nemusíte si nikam lehat, sedat. Takže co se dá všechno protáhnout ve stoje. Jo, vezmeme to od hlavy hezky až dolů. Takže zase důležitý základní takový postoj. Říkali jsme si klidně širší postoj, pokrčený kolena, vtažený bříško, zpevněný zadeček, i když protahujeme. Jo? Tak, dlaně zatlačíme směrem do země, stáhni ramena dolů. Vytáhni prstíky ke stropu a hlava se ukloní stranou, ucho k rameni co nejvíc, ale pozor, nevytahujeme ruku nahoru, to rameno furt tlačíme dolů. A na druhou stranu. V každé té pozici bychom měli chviličku vydržet. Šikmo dopředu můžu jít. Kdo chce, tak si může klidně pomáhat rukou, aby měla ta intenzita taková větší. A to protilehlé rameno zase tlačíme pořád dolů s tím, že pořád dlaň do země, prsty do stropu. Druhá strana. Všechno jenom lehce. Obě ty ramínka by měly jít pořád dolů. Tak a na střed, zase obě ruce dole. A bradu k hrudníku, co nejvíc. Ramena tlač dolů a všechno prodýchávej. Nikdy nepřestávejte dýchat. Ramena dozadu. Zakroužíme. Co největší kroužky, co největší obloučky. Na druhou stranu. A tam klidně může pracovat i ten hrudník, jo? Úplně uvolní hrudník. Tak. Výborně. Jedna ruka jde za hlavu. Točím se i zády. A takhle, jak mám tu dlaň, tak jde pěkně vlastně palcem mezi lopatky. Druhá strana. Lehce si tlačím do lokte. Ale mám narovnanou hlavu, jo? Pozor na to zase teďka, aby jsme nedělali tohle. Takže celý ty záda jsou rovný a i tu hlavu vlastně zastrkuju pořád dozadu. Výborně. Vzadu spojíme prstíky za tělem a co nejvíc odtlačíme od těla a propínáme lokty. Pořád mám zpevněný bříško, zpevněný zadeček. Když to chci trošku intenzivnější, předkloníme. Uvolníme, vrátíme zpátky. Teď dáme širší postoj, kdy pokrčím kolena, opřeme se o loket a jdu do strany. Co nejvíc to vytahuju do dálky a ta ruka jde i za hlavu dozadu. Na druhou stranu. Protáhneme. Opírám se o loket. Výborně. Dáme ruce v bok, nožky natáhneme a kroužek trupem. Pomaličku, nikam nepospíchej. Hezky do krajních poloh. Na druhou stranu. Výborně. Posadíme se víc dolů do toho širokého postoje. Zatlačíme rukama do kolen nebo do stehen, aby jsme odtlačili ty nožky co nejvíc od sebe. A můžeme lehce pohoupat. Měli byste cítit vnitřní stranu stehen. Nožky jako takový. Natáhneme, předkloníme úplně dolů. Propnutý kolena. Je úplně jedno, jestli se dotknete země nebo ne. Prostě uvolnit vršek, ale kolena jsou dopnutý. Pak se přitáhneme k jedné nožce, co nejvíc. Pořád kolena propnutý. Ke druhé nožce.
Pomalu narovnáme nahoru. Tak, chytíme se za jednu nožku, přitáhneme kolínko. Kdo chce, může uvolnit kotník. A nožku dozadu, chytím se za nártik. Kolena stlačíme k sobě, patu tlačím k zadečku. Jo, a podsazuju pánev, jak jsme si už taky říkali. Takže nenechám to takhle prohnutý, hezky podsadím. O to intenzivnější to bude tady protažení. Druhá strana, přitáhnu kolínko, co nejvíc ho přitahuju k hrudníku. Kotník, když vám nejde držet rovnováha, tak koukejte do jednoho místa, určitě to pomůže. Jo? A do zádu. Přitáhnu patu k zadečku a podsazuju pánev. Kolena k sobě. Rovný záda, vtahuju bříško, zadeček zpevněný. Výborně. Uvolni a ještě postav. Jedna nožka pokrčená, druhá se propne v koleni a přitáhne se špička, udělám takovou fajfku, flex a protáhneme lejtka pěkně a achilovky. A druhá strana. Mně se do toho tak jako opřu, lehce se opírám o tu nožku, ale snažím se, aby bylo opravdu dopnutý koleno a hodně, hodně velká fajfka. Tak, super. No máme hotovo. Celé tělo jsme projeli, od hlavy až k patě, takový základní stretching, který můžete dělat kdykoliv. I třeba venku, když nemáte se kde posadit, nemáte sebou podložku, tak na něj určitě nezapomínejte, protože být flexibilní a mít ty svaly protažený, nejenom na posilovaný, ale hlavně i protažený, tak to je určitě dobrý pro vaše zdravíčko a je to dobrá prevence různých blokací zad a třeba migréna, abyste neměli nikdy něco zkráceného a bolavého. Jo? Takže se mějte krásně a někdy se uvidíme v dalším videjku. Ahoj!